I've seen you in a movie, I heard you in a song, now I know that. Hello, nebo spíše ahoj, zdraví vás MG Fox a Terminator. v dnešním videu je tu English Challenge. Takže v dnešním videu tady je English, angličtina. No to tápu, no. No, takže jeden druhýmu bude říkat nějakých 8 slov anglicky a ten druhý musí co nejdřív uhodnout. A pak se budou skládat anglické věty. Musí složit 2 anglické věty. Který dávají smysl. Jdeme na to! Takže jdu já. Angličtinu, výborně. A může být němčina? Ne, nemůže být němčina, dobře. Ne, angličtina. Já se neumím německy jako. No právě, to bych vyhrál, protože to bych pár slovíček dal. Angličtinu je zase neumím já. No vidíš, ty se učíš, já se neučím. Která mi nejde a doufám, že se na to nekouká můj učitel. Tak já vím, jestli na to vydal nějaký mazáckou soutěž třeba. Třeba to bude. Němčina. Kdo vyleze až nahoru na strom. Třeba. Jedem. No, jdeme na to. Tak, takže říkám třeba potatoes. Hranolky. Špatně. A co to je? Brambory. Aha. No tak to jsou hranolky, ne? Brambory a hranolky. Je to totéž. Je to výraba stáha pro vlastní tebe. No říkej, předveď se. New cars. New cars, nový auto. Nový auta! Ty jsi řekl new cars. No, řekla jsi to dobře, no. A já ti dám... Něco lehkýho. Wolf. Vlk. Ano. No tak to vím, ne? Tak třeba... dog. Pes! Money. Peníze. No. Hertz. Herec. Hertz. No. Počkej, já teď nevím, jestli to není v němčině. Co je v němčině? Ne, tak... mělo to být srdce, jsem chtěl říct, nevadí. Tak třeba... Dark. Dark. Malování. Ne. Auto. Ne. Dark je tmavý. Aha. Co dám? 16. Jak to víš? Dobře, když to takhle, tak 25. 25, 22. 25. Dobře. Tak a já ti dávám, to neuhodneš. CD player. CD přehrávač. Jak? Table. Table. Stůl. No, asi jo. Rozhodčí, kolik máme slov? Ještě jeden musí říkat. Books. Kniha. Knihy. Book. No, jako book, no. Jako jo, no. Child. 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 Nebo children. Children, dítě. Děti. Jo. No. Tak, myslím, že poslední slovo. A to říkáš ty. Jo, teď já. Tak třeba... Ne, ale tak... Teď jsem řekl snad, ne? Child. No, tak končíte. A Hema to uhodla. Jo. Tak, jdeme na věty. Jo, jdeme na věty. Tak se ukáž. Já zapínám počítač. Dobrý, jsem v pohotovosti. I like ice cream. I likes ice cream. To je, mám ráda nějaký drink. Pozdě. Co pozdě? Drink není. Ice cream. No, tak je to ledová káva. Zmrzlina. Jo, dobře, no. Rozbitý je to. Kurňa drát. Musíme vzít novou.
spojíme. Teď já vlastně, že jo? The flowers are for you. Flowers, co je to flowers? Já nevím. Teď jsem ti to dával ve slovíčkách. Já nevím. Flowers. Nevím. Kytky. Aha. The flowers. Nebo the flower are for you. Tady rostou kytky. Odtud jsou. Píše mi to, že nerozumíš anglicky. Bod David Nátor. Vyrovnáno 1-1. Výborně, to jen se necháme. Táto ani jeden nemám. Řekl jsem, ta kytka, nebo ty kytky jsou pro tebe. Trošku jsem to teda zamonačil. Takhle. The flowers, nevím, jestli jsou to. This is flowers. Na konci si řekl from. Ne, this is flowers are for you, jsem řekl. So are for you. Jsou pro tebe. Tak jdeme na odpovídání. Dobře, výborně. Hello, how about Hello, co? Hello, co? Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, ahoj, jak se máš? Já se mám velmi dobře, takže I'm well, thank you very much. Díky. No, odpověděl jsem ti. Mám se dobře, děkuji. Takže třeba... Zapni mozkové bunky. Žábry zapni. Co jsou to žábry? To tady hrozně brže. Who are you? Who are you? No, načti mi! To nemůžeš. Who are you? Já ti to odpojím. No, já jsem to zapamatoval. Who are you? Já ti to přestříhnu. Ne, nic mi nepřestříhej, vím to už. Manušky. Daj si přesně, už to vím třeba. No. Obu. Kdo jsi? Jednoduchá věta. Kdo A tím jsi? pádem to znamená co? Že jsem vyhrál věty a tam jsem vyhrál předtím a tím pádem je srovnáno na 4-3. Ne Já angličtina. se taky jen učím do školy. Ne? To je moje zařízení. Zapojím? Tak zdravíme a těšíme se na další soutěž. Třeba dáme nějakou činčinu nebo Já neumím přícky. buddhismus a tak dále. To je buddhismus. To nevím. I've seen you in a movie, I heard you in a song. Now I know that this will never